na recenze. Čau rockeři, dneska tady máme speciální vydání hodně rychlý recenze, ve který se podíváme na naprostou klasiku. Předmětem našeho testu bude krabička Marshall Shredmaster, což je vlastně reedice klasický krabičky, která se vyráběla v 90. letech. Je to ručně vyrobená krabice z kovu, kterou vyrobili v Bletchley v Anglii v původní továrně Marshall. Tady ta krabička, už její název napovídá, že to je ideální na nějaký takový to šredování, jo, takže na rychlý hraní, na technický, něco, co přesně neovládám. Ale abych to dohnal, tak jsem si vzal Les Paula a 9 kilo od Marshalla, 4-12 bednu. A myslím si, že to je něco, s čím tady ta krabička bude fungovat ideálně. Ovládání. Gain, basy, kontur, vejšky a hlasitost. Kontur je takový nějaký ovládání středového pásma. Prostě si to projedem, ale začnu tak, že tu krabičku dám všechno na 12. hodinu. Suchý zvuk Marshalla s Les Paulem zní takhle. Teď k tomu přidám Shredmastera. Prostě budeme si hrát s těma ovladačema, tak teď jsem si přidal trošku volume, to uberu. Podíváme se, kam až se dá zajít s tím gainem, dáme naplno gain. Does that mean it's louder? Is it any louder? Well, it's one louder, isn't it? It's not ten. Vrátil jsem gain na půlku a podíváme se, kam se dá zajít s těma basama. Naopak je uberu. Takže tam můžu třeba, když to vykompenzuju hlasitostí a gainem. To je trestač. Tak, vracím to zase celý na 12 hodin a projedeme si ten kontur, jo, tak od, no, tak od, takhle od 0 do 11. Ten kontur, když ho posunete úplně doprava, tak je to takový ten vykotlaný zvuk od středu, úplně odstředěný. To se může hodit na takový to metaláctví, jo. Takže schválně, když to teďka tomu půjdu ještě naproti, že dám i basy, i vejšky naplno, tak by to mělo být naprosto bezstředový. Schválně, co se stane. Zvukař vás za takovýhle zvuk nebude mít rád ani spoluhráči, ale je to drsňáctví. To jako jo. Tady i ten Marshall na to teda koukal, že se málem rozpadnul. Pojďme, vrátím to na půlku a ještě co ty vejšky. Ty
vejšky jsou takový poměrně jemný sami o sobě. Není tam nějaký brutální zdvih, teda minimálně tady u Maršála. Mám spíš pocit, že se to chová jako taková tónová clona. Ale připadá mi to příjemný. Není to, neudělá to žádný prostě absurdní ten. Ještě jsem nevyzkoušel, co se stane, když dám úplně nejmín gainu na téhle krabičce. A teda vykompenzuju to hlasitostí naplno. Tak máme takový hodně kulatej. Tohle je Marshall Shredmaster, klasika z 90., kterou začali dělat znovu. Ty původní kousky jsou docela vlastně těžko sehnatelný, sběratelský takový. Tohle to máte možnost jít do krámu a prostě vypláznout, nevím, ani ne 5000 a máte Shredmastera. Ten zvuk je známý, je to takový, řekl bych, je to z podobného ranku jako třeba Metal Zone, prostě high gainová krabička, která může váš zvuk totálně zničit, když ji neumíte nastavit, ale když si s tím nějakým způsobem pohrajete, tak je to bezvadný. A může to pomoct strašně. Na takový ty rychlý sypačky, který jsem vám nepředvedl, tak je to úplně asi optimální, protože to má fakt takovou tu pevnost. Prostě jak někdo přísahá na lampový zkreslení a v životě by nepoužili něco nelampového, tak myslím si, že na tyhle ty tvrdý věci s rychlým atakem, a tak je to prostě super a možná až skoro bych řekl nezbytný. Takže v kombinaci tady s touhletou rockerskou klasikou si myslím, že to je fakt masakr. Rockerství. Čau.